Best for Soil. Mezinárodní síť podporující čtyři osvědčené postupy pro zdravý půd v Evropě. Dobrý den, já jsem Saskia. Spolu se svými kolegy z osmi zemí vytváříme síť pro výměnu znalostí v oblasti zdravý půd. Na to, jak to děláme a jaké postupy můžete využít k udržení a zlepšení zdravý půd, se můžete podívat v tomto videu. Best for Soil je součástí Zemědělského evropského inovačního partnerství EIP Agri. V Best for Soil vědci, zemědělci a poradci z 20 evropských zemí schromažďují znalosti v oblasti onemocnění a škůdců přenášených v půdě a formulují správné postupy k udržení a zlepšení zdraví půd a půdní úrodnosti. Best for Soil pomáhá lidem z praxe za prvé poskytováním databází o půdních patogenech a nematodách, které mají vliv na plodiny, a za druhé poskytováním správných postupů pro jejich zvládnutí. Všechny informace jsou dostupné v 22 evropských jazycích. Společně vytvářejí soubor přístupů pro zlepšení zdraví půd. Zdravá půda je půda schopná vypořádávat se s onemocněními a škůdci, udržovat jejich populace na dostatečně nízkých úrovních bez působení škod plodinám. Dlouhodobé intenzivní zemědělství vytváří tlak na zdravý půd a společně se zvyšujícím se omezováním používání syntetických pesticidů je zde narůstající potřeba pro alternativní způsoby pro hospodaření a minimalizaci dopadu onemocnění přenášených v půdě. Optimalizace osedních postupů a implementace správných agrotechnických postupů minimalizuje pravděpodobnost onemocnění přesáhnout hranici ekonomické únosnosti, dokonce i jejich výskyt samotný. Best for Soil databáze a nástroje pro podporu správného rozhodování pomáhají zemědělcům navrhovat osevní postupy a začleňovat správné praktiky pro zdravý půd. Mezi správné zemědělské praktiky vytvářející a udržující zdravé půdy patří aplikace kompostu, organických zbytků a využívání zeleného hnojení a meziplodin. Tyto přístupy mohou zvýšit výnosy plodin, zlepšit zdravý půd, zvýšit obsah půdní organické hmoty a mohou redukovat populace patogenů nebo zabraňovat jejich výskytu. Další přístupy, jako například anaerobní půdní dezinfestace a biosolarizace, mohou být využity při přemnožení patogenů a nematot k jejich kontrole a to bez poškozování půd. Všechny informace jsou přístupné prostřednictvím webové stránky Best for Soil, včetně přístupu do databází, blogu, videonávodů a praktických přehledů. Kdokoliv z praxe může i hned začít zavádět vhodné osevní postupy a inovativní strategie ke kontrole onemocnění půdního původu a zlepšení zdraví půd. Best for Soil facilitátoři Podporují lidi z praxe ve 20 zemích na vzdělávacích akcích nebo regionálních konferencích. Na žádost mohou organizovat workshopy pro místní skupiny se zájmem dozvědět se více o konkrétních tématech podporovaných Best for Soil projektem.